jednom čase novověku pomáhali učitelé z Bradavic a Harry Potter mladým kouzelníkům na různých místech. Přijeli i do Hnačova, aby učili mladé táborníky různým kouzlům. Tady to je nebo kde? Možná tady to bude. Co myslíš? No, možná tady, nebo... No, tady jsme zahnuli. Tak uvidíme, třeba se tam dostaneme nějak. Tak půjdeme třeba tudy. Co tady hledáte? No, my hledáme kouzelnickou školu a nevíme, kde je. Tak pojďte, já ji ukážem. Tak jo. Milí studenti, vítáme vás v naší škole. Všichni máte kouzlí hole. Co se tady naučíte, v životě vždy zúročíte. Naší hymnu si teď dáme, se zpěvem se přivítáme. Hola, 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 přijel Harry Potter, přijel rovnou do Hnačova, to bude fofr. Hola, hola, ho, s hůlkou kouzelnou. Uděláme čáry máry, kouzla nejsou vláry fáry. To mě baví, to mě baví, to mě baví. Nikdo neví, co se stalo, že se kouzlo zamotalo nám. Žabičky a divokanci, vyzí jako pára vrci. Nikdo neví, nikdo neví, nikdo neví. Motapaci hlavu lávou, chtějí řešit galajlávou. Kouzla čáry, kouzla čáry. Osud jde vstříc, umět stále víc a víc. To mě baví, to mě baví, to mě baví, to mě baví. A nyní s vámi bude pokračovat Harry Potter.
No, tak se do toho dáme. A hned teď. Pokusíme se vykouzlit různá zvířata. Klíčovým zaklínadlem pro živá zvířata je Feraverto. Zkuste si to všichni. Teď. Feraverto! Já řeknu, co budeme kouzlit a zvednu hůlku. Vy řeknete Feraverto. První, co si zkusíme vykouzlit, je žába v lahvi. Dáme to? Jo! Tak pojďte. 3, 2, 1, teď! Maličká ropuška! Výborně! No. Tak teď bychom mohli něco zkusit třeba něco většího. Třeba kachnu v kartonové krabici. Co vy na to? Jo! Tak pojďte. 3, 2, 1. Krabice vypadá dobře, ale jestli je vevnitř. No jo, je tam. Modročka. Ale pozor. Teď se soustřeďte. Bude to opravdu těžký. Zkusíme si vykouzlit Mata a Pata, jak vedou kozu na černém provaze. Dáme to? Jo! Tak pojďte. 3, 2, 1, teď! O, chodit se jí moc nechce, ale máme ji tady. Harry, co je ti? Ale nic. Jenom cítím, že mě Voldemort chce zničit. Je to lepší? Jo, už je to lepší.
Nebojte, jenom společnou silou můžeme Voldemorta zničit. Nemůžeme udělat nic jiného, než použít smrtící zaklínadlo proti němu. Je prostě zlý a ničí nás. A je to. Studenti, zachránili jste naši školu, zvláště Harry Potter. Voldemort byl velký lotr. Vaše činy zvítězily a zlá kouzla odrazily. Společně se pobavíme, společně si zatančíme. Se me corta la respiración. Cuando tú me miras se me sube el corazón. Me palpita lento el corazón. Y en el silencio tu mirada dice mil palabras. La noche en la que te suplico que no salga el sol. Bailando, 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 bailando. Yo duermo y envío llenando el pasillo, subiendo y bajando. Bailando, bailando, bailando. Ese fuego por dentro me va enloqueciendo, me va saturando. Con tu física y tu química, con tu anatomía, la cerveza y el tequila y tu boca con la mía. Ya no puedo más, Ya no puedo más, ya no puedo más. ya no puedo más. Con esta melodía, tu color, tu fantasía, con tu filosofía, mi cabeza está vacía. Ya no puedo más. Jsme byli pár a ty víš, že sníš po kousku mojí duše, jako šíby střelím z kuše. Když mám nad hlavou píseň tu hlavou, křídla jako pták, nevěříš mi, je to tak, vezmu tě až tam, kde jsme jenom ty a já, to ti přísahám, budem tam jen sami dva. On toužil, bylo to tak, tu holubici pouštím do
přes hladný stěny já vidím dál. Ale nemůžeš mě zachytit a jen se bát, přece samotnou tě tady nikdy nenechám. Je to bezprostřední vášeň, chci tě mít. Když mám nad hlavou píseň tou lávou, křídla jako pták, nevěříš mi, je to tak, vezmu tě až tam, kde jsme jenom ty a já, to ti přísahám, budem tam jen sami dva. Moji milí, skončil den, zítra čeká další. Zlá kouzla skončily silou vůle vaší. Poděkování a potlesk zasloužíme, kráse světa se všichni pokloníme. Another winter day has come and gone away. In either Paris or Rome, and I wanna go home. Let me go home. Tak, já bych teď poprosil autora a režiséra díla Vladimíra Bílka, aby přišel mezi nás. Be home tonight. I'm coming back home.